Krásný den přeji. Vítejte ve Zlíně, v části obce Příluky. Mám zde pro vás nabídku bytu 1+1 v žádané lokalitě, kterou si ihned zamilujete. Budete totiž uprostřed zeleně, údolí říčky Třebnice, v blízkosti okolní přírody, jen pár metrů od pramene Studánky. Cihlový dům byl postaven v 80. letech. Od té doby proběhly na domě rekonstrukce, zejména jeho zateplení a výměna oken. Dům je zasazen do příjemné okolní zeleně a současně se zde nestane, že byste neměli po příjezdu domů kde zaparkovat. Je zde skvělá dopravní dostupnost do centra města Zlína. Přímo u domu vede cyklostezka, po které se na kole pohodlně dostanete buď do Vizovic nebo za 15 minut do centra. Byt má dispozici 1+1. V bytě se nachází vše, co potřebujete. Prostorný, světlý obývací pokoj s prakticky vytvořeným koutem k odpočinku a spánku. Kuchyň je vybavena kuchyňskou linkou a díky její dispozici budete mít vždy vše, co potřebujete po ruce. Nachází se zde samostatná koupelna s vanou a umyvadlem a oddělené WC. Pokud hledáte klidnou lokalitu v blízkosti přírody, současně s výbornou dostupností do centra Zlína, je to pro vás ideální nabídka. Těším se s vámi na prohlídku.